Takže dobré ráno, Zanzibar a ráno na Zanzibaru. Vypadá se tak nějak takhle. My jsme se dneska rozhodli, že půjdeme na šnorchlování, to jsme usmlouvali z neuvěřitelných asi $40 na $20. Tak my teď máme trochu dobrodružství, protože jsme se dohodli s jedním týpkem, že nás vezme na šnorchlování, ale nemůžeme ho najít. Teď nás zase vede jiný černoch úplně někam jinam. Že prej asi ví, kde je naše loď. Já už opravdu nevím. Máme tady kámoše Masaje, ale nemáme tady týpka, který by nás vzal na šnorchlování. Hakuna Matata. Heuréka! Našli jsme našeho černocha, který nám slíbil šnorchlování. Hej! Přesně, snorkeling, to prostě tady frčí. Jumbo, Hakuna Matata. Someone other people, he ran away. Asi se ptáte, co nám tady říká, chce po nás prostě zase prachy. Pořád jenom prachy. Ne, on říká, že je Ramadán a že chudák z toho nic nemá, že jsme ho obrali. So me, I say Jumbo bwana, habari gani, nzuri sana, wageni wakaribishwa Zanzibari yetu, hakuna matata. Jambo wote, habari gani, nzuri sana, watu wote makaribishwa Afrika yetu, hakuna matata. Jambo wote, habari gani, nzuri sana. Vybrali jsme si to nejlepší místo tady na střeše, tyhle ty plachetnice, nebo co to je. A vyrážíme směrem šnorchlování konečně a já tady mám nějaký problém na čočce. Tak to sorry. Čau. Taková ryba, který se říká Nemo, a to je vlastně nejjedovatější ryba oceánu, tedy alespoň prej kromě medúz. A když budete šnorchlovat, tak když uvidíte někoho nebo nějakou rybu, která připomíná takovou tu animovanou ze seriálu Nemo, tak si ji určitě vyhněte ohromným obloukem, mohla by vás totiž blesku rychle zabít. Tamhle to je privátní ostrov, tam nikdo nesmí, je tam hrozně drahá noc v hotelu, takže pokud byste tam chtěli, tak musíte být asi multimiliardář. Tamhle to jsou Kubovy záda, jeho tetování, to z vás ho neviděl. Pokud byste ho chtěli, nemusí být milionář, ale stačí být v 18 blbej. Tak, tamhle to je nejhezčí oceán a tohle je náš kamarád. Hi! Ali. Tak díky, že jste sledovali tohleto video. Další video bude o dost pestřejší a zajímavější a taky zároveň i napínavější. Díky, že se díváte. Pokud se vám to líbilo, dejte like nebo dolů koment. Cokoliv chcete, dáme teďka vlastně všechno. Mějte se hezky. Čau. Tady na Zanzibaru taky je nejstatečnější kmen v celé Africe. Jmenují se Masajové a to jsou tyhle ty. Hi Masaj. Hi. Masajové dokonce, když se ženějí s nějakou ženou, tak musí zabít lva. Lion King. Kill. Je. No, jo. Musí zabít lva, já jsem potkal minulý rok tady takový Masaje, který třeba zabili hned 7 lvů a měli tady takhle jizvy, pak se tím pyšnějí. Jsou fakt stateční a jako jediný můžou v Tanzánii žít v safari. To je docela zajímavý. Na Zanzibar odjíždějí vždycky na sezónu, prodávat tady svý cetky pro to, aby se mohli vrátit a uživit svůj kmen.